Je docela zajímavý, tady ty jsou tři podle tebe jediný, teda, jako nemůže to trvat věčně, jo? Nemůže to ještě dalších 100 let v téhle třeba. Fázi, ne, v téhle fázi už ne. Když seš s úrokovýma sazbama na nule nebo pod nulou a ta ekonomika a stát jsou tak zadlužený, že zvýšení úrokové sazby o 1-2% už začíná být politický problém, a začne to způsobovat prostě nějaký kaskádovitý krachy, protože ty korporace a státy jsou prostě takhle zadlužený a valí ten dluh pořád před sebou. Tady se teďka navrhuje asi 300 miliard korun na příští schodek, což dřív by působilo šíleně, ale potom, co jsme letos měli 500 miliard, tak najednou už to tak šílený není. Na druhou stranu se jako mluví o tom, jak já nevím, 300 miliard euro se bude jako vynakládat na zase záchranu tady týže krize a Green New Deal a tak dále, takže... Jo, jasně, ale zase, odkud ty peníze jsou, stát tady ty peníze nemá. Stát si netvořil žádný přebytky. To je dluh, to znamená inflace, protože ten dluh nakoupí centrální banka v rámci kvantitativního uvolňování. Uh-huh. A nebo to jsou výrazně vyšší daně, které jsou ale politicky neprůchodní, takže to půjde přes inflaci. Každopádně, aby jsme se dostali k tomu, proč jsou možný jenom tady ty tři scénáře, to znamená hyperinflace, znárodnění ekonomiky postupný, anebo krach. Tak pokud se začnou zvyšovat úrokové sazby a centrální banka začne dělat konzervativní monetární politiku, tak uvidíme prostě na akciových trzích a potom kaskárovitě i v ekonomice právě ten krach ve stylu velké deprese. Tady tomu se snaží centrální banky bránit posledních 30 let. A vidíme v podstatě, když se podíváme na grafy úrokových sazeb centrálních bank, tak vidíme takový postupný schody z nějakých 8-6% až teďka na nulu až pod nulu. Evropská centrální banka, švýcarská, japonská a tak dále, ty jsou asi na minus 1%. A jedinou jakoby pointou tady toho je nezpůsobit krach finančních trhů. Mm-hmm. Kde, a má to krásnou korelaci, když se podíváme prostě na začátek tady toho roku, když prostě začala ta covid krize, tak v jeden moment, myslím, že 12. března, protože padaly Bitcoin, tak se pamatuju, tak prostě byl velký krach v ekonomice a centrální banky rovnou začaly říkat, že prostě restartují kvantitativní uvolňování, snižují sazby, Fed to snížil na nulu poprvé a hned akcie šly zase nahoru, protože ty peníze prostě plynou do tady těch sektorů, oni to vědějí, otevřou si rovnou jako futures longy na to, protože vědí, že to prostě poroste a napojí se prostě na ten penězovod do centrální banky. Takže pokud by se ty úrokové sazby měly nějak razantně zvýšit, tak přijde velký krach na akciových trzích. A pravděpodobně tady k tomu nedojde, protože je to velice nepříjemný, je velice politicky jako nepříjemný. Nestalo by se to, jo? Že ty teda velký lidi s těma penězma si řeknou, hele, už fakt není kde ty peníze vydělávat, tak pojďme zvýšit ty úrokový míry, ať to teda za ty 2% někomu můžeme půjčit. No, záleží, kdo by si to řekl a komu by to chtěl půjčit, ale jako všichni jsou zadlužený. tady jakoby není moc, kdo by to platil. Jasně. Tak to je jeden scénář, že prostě dojde k tady tomu krachu a může se to stát, pokud řekněme, bude inflace v tom CPI třeba 10%. Mimochodem Fed, právě americká centrální banka, nedávno oznámila, že přestane cílovat 2% inflaci, ale bude cílovat 2% inflaci v rámci nějakého, jako průměrnou inflaci v rámci nějakého delšího horizontu. Což znamená, že pokud teďka ta CPI inflace byla třeba 0,5%, tak může inflace vylíst třeba až na 5% v Americe. A pořád to bude v tom cíli. Pořád to bude v pořádku. Takže si právě připravují pole na to, že inflace bude vyšší, ale zároveň nebudou muset zvyšovat ještě ty sazby a nebudou muset způsobit ten krach těch finančních sektorů. Další scénář může být to, co se děje v Japonsku posledních 20 let, kdy mají nízkou inflaci, mají v podstatě negativní úrokové sazby a lidi si říkají OK, takže to vlastně asi jde. Ale to, co tam právě moc není vidět, je, že centrální banka postupně a státní penzijní fond, taky obrovská instituce, kam plynou ty nové peníze, tak oni v podstatě skupují celou ekonomiku a jsou v podstatě největší akcionáři v japonské ekonomice. To jsou státní centrální banka a státní penzijní fond. A proto tak jako zásadně klesla dynamika japonské ekonomiky, protože to jsou v podstatě státní molochy. Schovaně státní podniky. Mm-hmm.
To je v podstatě takový plíživý znárodnění. Je to jako vysoce civilizovaný, nikdo nikam nevlítne, prostě se zbraněma, nikdo nikoho neokrade, prostě to od nich postupně skoupí za ty nový peníze. To je varianta, která je podle mě docela reálná v Evropě a v Americe. Pravděpodobně to půjde touhle cestou, pokud nedojde k nějaký k nějakým vyšším inflačním tlakům, které už budou neokecatelný, bude to prostě třeba víc než 10%. Dokážu si představit, že se inflační cíle zvýší třeba na 5%, že to ještě politicky projde, ale 10% už by bylo asi fakt moc, protože to už bylo hodně bolestivý. Takže pravděpodobně dojde k tomu druhému scénáři. Třetí scénář je hyperinflace, tak jak jsme ji viděli prostě v hodně zemích, naposledy Venezuela, myslím, měla hyperinflaci, což znamená naprostý pád důvěry v tu měnu a vidíme prostě 100% inflaci a výš. Akce taky pěkně rostou přitom. Ve Venezuele měly akcie prostě zisky 1000000% a tak dále během roku. Ale samozřejmě v měně, která měla inflaci 900 000%. Něco takového. Takže nemusí dojít k hyperinflaci, určitě ne. A může dojít k tady tomu plíživému znárodňování, k té postupné redistribuci bohatství. Znamená to, že prostě lidi budou o něco chudší, o něco menší ekonomickou dynamiku budou mít. To znamená, že prostě, když se někdo narodí v nějaký nižší vrstvě, tak se bude mít těžší postup do těch vyšších vrstev, protože když je ekonomika míň dynamická, tak se prostě míň vytváří firem, míň se tvoří toho bohatství. A v zásadě je to prostě takový ten socialistický marasmus, který jako nemusí znamenat hladomor, ale zároveň to znamená prostě, že ten život není zase tak příjemný, jak by mohl být. A samozřejmě některé sektory obyvatelstva potom můžou žít v trvalý chudobě a vytvářet se prostě nějaký geta, jako to je třeba prostě ve Francii, kde ta druhá generace imigrantů prostě neměla před sebou tu dynamickou ekonomiku, jako měla třeba dřív v Americe, kde s imigrantama v podstatě nikdy problém nebyl, ale ve francouzské socialistické ekonomice prostě tady ten problém byl, takže to potom může způsobit i nějakou politickou nestabilitu a pak už je to otázka, co vlastně může přijít dál. Jaký sociální apetit a tak dále.